Tak jo. Tak, dobrý večer všem, kteří jste přesně od 8 tady u mě na streamu. Počkáme chvíli, protože chci, aby se moje vyjádření dostalo k vám všem k co největším počtu a hlavně live, takže dáme si minutku a začneme. A jedeme. Nevím, jestli Lesi hrál v policie akci. Radši nepovíš, že komentujete extrém, no to si určitě nelíznu, kámo. To bude, nic nevíc za komentář, tak je od Stanislav Lukeše. Jsem rád, že Tomáš Lesí, děkuji za tvoje vyjádření. A těším se v brzké době. Zase na viděnou. Proč nemůžu být všichni lidi, kámo, jako Standa Lukeš, kurva. Podívej se na to, kámo. To je prostě, kámo, ty vole. Tak. No to nejde, kámo, nemít rád Stanislava Lukeše, legit. Ještě jednou, dobrý večer. Ahoj. Vítám teda všechny na tomto live streamu, který bych byl radši, kdyby... Hej, čili já přemýšlím, jestli náhodou nemám doma ty... Jak se to jmenuje takový ten, kámo, parazit, co žije v madracích a kouše vás? Mně normálně přijde, že na tom zároveň mi to zvětšuje, kámo. Ty, ne vši. Ty, jak se to jmenuje, ne roztoče, kámo, taky to kouše, jak to kouše, kámo, jak to je postelích. Ne štěnice. Blechy. Nevím. Nevím, co to je, kámo. Štěnice možná? Pološtice? Co ti jebe, co to se nezarází? Roztoče koušou. To je svědomí? No nic. Kdyby neproběhl, ti, co mě sledujete, tak víte, že já živě nevysílám, ale tato situace si to žádá a musím se k ní vyjádřit. Jedná se o reakci na tiskovku, na pondělní tiskovku Clash of the Stars k 9. gale večeru, který proběhne za zhruba měsíc, 7.9. a k výrokům, které tam padly. Dneska nevysílám pouze jako promoter Clash of the Stars, ale taky jako člověk, jako Tomáš Lesi, jako někdo, kdo chápe, moc dobře chápe, kde byl problém a nezbývá mi nic jiného, než se vám všem omluvit, s rukou na srdci si nasypat popel na hlavu a omluvit se, protože chyba je z velké části i na mé straně. Mrzí. Já Lesi mu odpouštím, kámo. Mrzí mě ta situace, mrzí mě to, co jste museli vidět, mrzí mě to, že k tomu došlo. Že jste tu konkrétní část té tiskovky museli sledovat, nebo pokud jste ji viděli, tak že jste to museli sledovat a že k tomu došlo. Není to v pořádku a ještě jednou se všem omlouvám. Ani já nechci být tváří něčeho takového, kde se lidi takhle projevují a kde dochází k takovým, ani ne výměnám názoru, protože tam k té výměně moc nedošlo, to bylo jednostranné. Ale k takovým projevům a k takovým situacím, jako byla právě situace, kdy Samir útočil na své soupeře, na kočko kluky z anime, dost nevybíravě a agresivně. Takže ještě jednou se omlouvám. Já jsem nebyl zaplacený, abych řekl, že mu odpouštím, jebedi. Já fakt odpouštím, kámo, Lesi mu a to je všem, co odpouštím. Samirovi neodpouštím, ani speakerovi neodpouštím, kámo. Myslím si, že to byla primárně speakerová chyba. Protože Lesi prostě byl zaneprázdněný zrovna a nemohl to zastavit. Ale speaker, ten prostě mohl. Na úvod musím prostě říct, že s tím nesouhlasím. Nikdo z nás v Clashi s tím nesouhlasí, není to názor Clashe, je to názor jednotlivce a takhle k tomu musíme přistupovat. Jedna věc je jakoby projevit svůj názor, každý máme právo na svůj názor, to je jasné. Ale druhá věc je někoho takhle urážet, dokonce mu vyhrožovat fyzickým nějakým napadením nebo dokonce zabitím, to je prostě přes čáru, k tomu nemělo dojít. Zase já stranu, že já nefrajím speakera, ok? Speaker za mě je v pohodě kluk, kámo. Možná není, kámo, nejlepší moderátor, ale je to možná provokatér, zasrnej, kámo, a posrnej, vole, zrzavý kretének, ale to neznamená, že prostě to, vole, nevychovanýho kreténa musíme mít všichni ho nenávidět, víš co? Já proti tomu zmrdovi nic nemám. Prostě. Fakt. A... Je to tak? Znova se opakuju, nesu na tom prostě velkou část viny i já.
že k tomu došlo a že to trvalo tak dlouho. Ale oni ho prej nakonec vypnuli, je to pravda nebo ne? Prej jakoby asi po 10 minutách už ho típnuli. Takže možná jako, ne, nevypnuli jo, tak nic, aha. Kde se to četl na NMK? Myslím, že Clash jako takový nikdo nemůže podezírat z toho, že je homofobní. Asi v žádné jiné organizaci nebojovalo tolik homosexuálů jako právě v To je Clashi. fakt. A bude tomu tak i nadále. My ty zápasy nebo ten cast se nerozhoduje podle tady toho. Rozhoduje se podle toho, jak je kdo zajímavý a jak může a bude podle nás lidi bavit. Takže ani ta myšlenka tady toho zápasu vlastně nebyla, že by měl být Samir postaven proti LGBT komunitě. Navíc Kočko kluci ani nebyli zástupci LGBT komunity. No já si taky nemyslím, kámo, že ty kočko kluci byli kámo homosexuálové. Podle mě to prostě byli jenom zaměstnanci anime baru, ne? Což jestli vím, tak tam jako mi nepracují pouze homosexuálové. A Emily? Jenom jeden z nich? A. Byli tam tři, jeden z nich je Kámo, WTF? Jak to, že jste to věděli? homosexuál, dva nejsou. Byli to zástupci anime baru. Kámo, já jsem normálně genius. Přiznám, že jsem to neviděl, chat. Tohle jsem neviděl, fakt. A tam vlastně ta myšlenka toho To zápasu vypadá, kdybych to viděl úplně, já to nevylžu, že jsem to neviděl, fakt jsem to neviděl, kámo. vznikla, že ten zápas proti Samirovi chtějí právě na základě jeho nevybíravých výroků a agresivních a útočných komentářů směrem k celé. Otázka je, či má také to vyjádření, a i kdyby to nikdo nerešil a nikomu ze sponzorů by to nevadilo? No já si osobně myslím, že ne, kámo. Tohle neznamená, že tohle, co dělal, co, že teďka udělal tomu, je špatný, víš co? Protože co jiného má udělat, kámo, Lesy? Co jiného má udělat, kámo? Má udělat stream a říct, souhlasím se Samirem, let's go, chlapi. Sereme na sponzory. Běžte do hoven, kámo, nebo co? Co má prosím udělat, Lesy, víš co? Tohle, jakoby tohle je to nejlepší, co teďka můžu udělat. Když teda píču furt, je to to nejlepší. Je to to nejméně nejhorší, takhle. Anime baru, tak proto ten zápas vznikl. Po té tiskovce jsem se stal terčem kritiky, oprávněné kritiky. Já to musím uznat, že ta chyba byla z velké části na mě. Měl jsem ho přerušit dřív a nedošlo k tomu, to byla ta zásadní chyba. Mnozí z vás jste si všimli už v minulosti, že já se u těch bíforů a u tiskovek těm šíleným situacím, které tam jako se dějí, tak se tomu moc nesmě. No, čet, jakoby zatím, teď se to kámo spekuluje hodně na určitých kámo fórech, že vlastně já jako vlastně jediný zápasník jsem se rozhodl, že se vzdám svojí výplaty, takže budu potřebovat, aby se si všichni koupili pay-per-view přes můj odkaz, OK, aby mě to zaplatilo aspoň tréninky a svačinu. Já vlastně jako jediný kámo, protože jsem prostě bylo rozhodnutí, že prostě buď to seberou prostě ostatním, anebo mě a já to jakoby mám ze svý kapsy. Diskutujeme se o tom. Nereaguju na to. Přesně. Ta příčina těch beforů a toho, čeho si všímáte, a toho, že jsem Samira nepřerušil, je stejná. Já prostě jsem v takovém módu, kdy kolikrát ty lidi kolem sebe moc nevnímám, neposlouchám, mám v hlavě nějak. Já bych šukal, až bych koukal. Lukáš Beneš, díky moc za tvýho Prime suba. Děkuji. Vítej zde. Vážím si to, jestli to dal mě. Kolik procent z pay-per-view? Hele, tam se to odvíjí podle toho, kolik prodáš kusů. Když prodáš jakoby ten největší počet kusů, co tam je, tak myslím si, že až 25%. A nechci říkat úplně detaily, protože nevím, jestli to, o tom můžu mluvit. Co to bylo s tou rukou? Si šuchlík jako koulím? Ne, jenom kraťasům. Je kraťasům, protože už mám nějaký týden a nevím, kam jsou ještě včelu. A to jsou kraťasům jenom na doma, že to mi nevadí. Aby nebylo dražší pay-per-view, když nejsou sponzoři, no to je možný, kámo. Ale to nebude, kámo. Snad. Můžeš mi prosím tě říct, proč jsi po tréninku neosprchoval, ty špindíro jedna. Kámo, proč jsi Já ti osprchoval nemluvím, venku do píče? Neulova. Tady má Já stynulo, ale nestíhám. jsem se Samirem buzny. Hulím koně! Díky. První do dnešního streamu, zároveň top D, neboli top donate. Díky, kámo, za 100 korun. Díky, hulím koně. Nebudu se vyjádřovat na tu. Nějakou myšlenku, nějakou otázku. Přemýšlím, komu dám příště slovo, nebo poslouchám třeba nějaké pokyny do sluchátka. A obzvlášť právě v takových případech, kdy někdo řve a mluví sprostě a překřikují se, tak v tu chvíli já
přestávám vnímat a čekám vlastně, kdy je prostor jakoby pokračovat dál. Ale to mě neomlouvá, zase je to prostě moje chyba, měl jsem být pozornější, ostražitější a vnímat to, co Samir říká a jak agresivní prostě retoriku použil. Nevnímal jsem to, neuvědomil jsem si, jaká slova používá, jak závažná ty výhrušky de facto jsou. A proto k tomu došlo opakovaně a zas a znova. Takže to byl prostě problém, to byl ten zásadní problém. A řešení teda nemohlo být jiné, než že jsme Samirovi ten zápas zrušili a do dalších zápasů s ním nepočítáme. Nemůžeme se spojovat prostě A s no chlapci, takovým. takže je to tady Samir oficiálně končil, když do Stars na věky věků. My výroky a nechceme nikoho v tomto dál podporovat a dávat mu prostor. Ale je hezký kámo, že Lesy prostě dokáže všechno uznat, jo, a říká tam prostě, že to je opravdu, že to byla reálně i jeho chyba. Ahoj. Za 3 kleče tam zase bude, permabán. Kubo, co to máš kámo za odznak na Twitchi? Twitch DJ. Co ti jebe? No by se na to nevyseral, to byla fejková informace. Čet, pochopte, že v Clashi je hrozně často, že ty zápasníci říkají, že se na to vyserou, okay? Jan Brunstík například oznámil už 14krát během posledních kámo, během posledních 24 hodin, že odchází z Clashe, ale většinou ty lidi prostě neodchází a je to jakoby jenom určitý, jakoby je to prostě propagační věc, ok? Stejně jako no, Jirkos, prostě Jirkos taky říká třeba 4 streamy v kuse, že odchází a to sere, ale neodchází. Vlastně i Bejr, že jo? I to samý i Bejr, kámo. Bejr, kámo, ne, taky třeba udělat 30 vyjádření, že končí, kámo, v Clash of the Stars. Takže tam prostě nebude. Promiň, proto se ptám, já vím, Flankers, já vím, já proto na to odpovídám, že jo? O tajníku dík za 111 korun, ahoj, čau tajníku. O tajník se stává, kámo, po nějakém tom měsíci, sponzor dnešního streamu. Holy shit, díky o tajníku za 111 korun. Díky, díky, díky. I dneska natočil Bejr, že končí. Říkaj, fakt? Kvůli čemu? Kvůli tomu, co se stalo se Samirem? What the fuck? Díky moc, co ten díku za 111 korun. Díky, chlape, děkuji, děkuji, děkuji. A kámo, mě bolí prst, kámo. Čum na to, co tady mám. Jako vypadá to, že to je úplně hovno, jo, ale fakt je to, kámo, úplně krvavý. Hrozně to bolí. Uf. No, nemusíme peníze dostávat jen kapesník. Jo, aha, ty jsi jeden z těch, co se nechal zmanipulovat. Na kapesník 69, neboli opat v roku 2019. Klasika, no. Hej, se tím všechno všechny faninky a kapesník všechno všechny donátory. Nevadí. Co mi zůstalo, tak jsou kámo Zimridi a Gamblerzy prostě v chatu. Fotorové. A Jirka Král ještě. Dalším řešením teda bylo, že jsme prostříhali tiskovku, následně jsme ji smazali úplně, aby nedocházelo k šíření. Počkej, oni smazali úplně tu tiskovku? No way! Ukáž. Clash of the Stars, tiskovka. A to je dobrý kámo, jsme nezaznamenali. Nice. Nezna sam ta tu mas pení, já se nevím, preko to tu mám. Neznášam tě, tu máš peníze, nevím, prečo tu to mám. Vufiku, komu jiný bys dal svého Prima, kámo? Fr. Koho jiný bys dal, kámo, svého Prima? Díky moc za 6 měsíců, díky, díky. Jirka Krábe dneska u kapesníka, ver. Není šance, kámo, ne, what the fuck. On chodí jenom ke gamblerům. Vole, stěžují si, já z tréninku dostal 27 mrdů na koleno, na žebra. Prostě to je nic, kámo. Já jsem už nabízel týnce z Merkuru, jestli nechtějí spolupráci s Clash of the Stars, že končí Fortuna a Merkur o to bohužel nemá zájem. Naposled tady byl kámo, naposled byl u mě Jirka Král, nice. Nice. Napsal, no nic, jdu spát. El Merkur, jako já si nedělím kámo, oni napsali, že by to prý byla PR sebe znežití v Roboxu. Ale ještě je to škoda, no. Ale prej je fajn, že teďka máme rozvázaný ruce s tím, že budu moct třeba nosit svůj merch, jo. Svůj Merkur merch. Ty do prdele, ty hromado promrdanýho masa. Jaký má PR kasino, what the fuck? No to by se zdivil, bro. Já si, že kasino musí mít nějaký PR, že jo. Již to je kasino. Ono to opadne a všichni sponzoři se bez tak vrátí.
Ale zajímá mě, kdo to nahradí, kdo tam nahradí generálního partnera. Nějaký tam bude, že jo? To jako pochybuju, že tam žádný nebude. Tady toho samozřejmě ta tiskovka už, nebo ty záběry kolují i tak, ale my jsme udělali, co jsme mohli, abychom teda stáhli ty slova aspoň z našeho YouTube. A do budoucna, co do budoucna, abychom zamezili právě takovým situacím, abych tady zase nemusel příště streamovat a vysvětlovat něco podobného, tak bude briefovat ty bojovníky, více s nima mluvit, vysvětlovat jim, co můžou, co nemůžou říkat, co je prostě ještě v rámci trash talku a nějakého promování zápasu v pořádku a co už je za hranou. Je třeba jim to vysvětlovat, je třeba být ostražitý. Já musím prostě víc poslouchat, vnímat to, zakročit ve chvíli, kdy to překračuje nějakou únosnou hranu a být prostě bdělý a zároveň... Opak snad tam nepůjdeš. Lesy je židák, chce jen peníze a z buzniček... Dneska jsem dostal 3 donaty a z toho 2 donaty jsou homofobní, kámo, je to možný. Svěňáku, já už tam jsem, kámo. Já už nemůžu odejít. Jsem podepsaný smlouvu a už tam mám zápas, chápeš to? Díky za 39 korun. A Lesy je frajer, kámo, Lesy je jako dobrý kluk. Bude mít v režii taky člověka, který bude mít možnost vypnout mikrofon, když já nezareaguju včas, nebo když... No to bych chtěl, no, prostě mít někoho, kámo, kdo bude mít sluchátka, bude to prostě celý poslouchat, jakmile to bude moc, tak prostě je mutnou, by to nebylo slyšet aspoň na tom streamu a prostě, chápeš? Když to bude prostě nutné, tak tomu člověku, danému člověku, který bude mít nějaké podobné takové výroky, tak se prostě vypne mikrofon. Na píču, ale tak to je jediná možnost, víš co? Nebo oni jako, tam nejde o to, že oni budou mutovat všechno, chápeš? Já to prostě, lidi to musí pochopit, kámo, že je něco jiného, říct něco nehezkýho versus něco, co je nelegálního, OK. Já vím, že jakoby pro třeba 85% lidí, tak to je jakoby, že se to vlastně nedá pochopit. Ale prostě jde o to, že oni tam nemůžou být něco, co je nelegálního, víš co? Protože tam nemůže být prostě, já nevím, jak to myslím. Já nevím, jestli to vysílal na Prima Cool. To chápu, ale to je celý content kleše vlastně. No není, tak třeba to, co dělá Bayer, tak jsou brikule. Mohlo by rozdíte přes čáru, ale není to nelegální. Chápeš to? Prima Cool dalo toho ruce pryč, ano, Prima Cool taky odešlo. Já to chápu, jak to být. No, hrozně moc lidí to nechápe, kam. Actually hrozně, ale hrozně moc lidí to nechápe. Což já vlastně ani nedokážu pochopit, jak to někdo nemůže pochopit, reálně, fakt. Fakt já to nedokážu pochopit, ale stačí se podívat na TikToky nebo na Instagram komentáře a no, to je hrozně. Chápeš? Nechá se ho odvést z pódia. Prý od Lesio odešla i Denča a je to real? Co? Jak jako? Jako já s ním rozešla přítelkyně kvůli tomu. Je přišel o 4 sponzory. To je nic. Já a bude. Od kdy je projevit svůj názor nelegální, lul? No nic, to už jsou troll zprávy, že? To už jsou bait zprávy. Bude po jeho projevu. Dalším probíraným tématem, který je s tímto spojený, je odchod některých našich partnerů, což je nepříjemná věc. Doufal jsem, že k tomu nikdy nedojde, ale bohužel je to tady. A je to tady. K tomu se musím nějakým způsobem vyjádřit a za zmínku podle mě stojí odchod primárně našeho nejdůležitějšího partnera a klíčového partnera a tím byla Fortuna, která byla s námi od prvního dne. Podporovala Clash a ta spolupráce byla dobrá, byla skvělá. Věřím, že oběma stranám přinesla mnoho zisku, ale bohužel skončila. My za tuto spolupráci budeme vždycky vděční, navždycky vděční, protože, jak říkám, oběma stranám pomohla. Nebude výplata, i na lidské bázi v rámci komunikace. Nevadí. I na té biznisové prostě fungovala a je mi moc líto, že končí právě takto, za takto nepříjemných okolností. Možná bych uvedl na pravou míru nebo trošku uklidnil některé polemiky o tom, že se Clash bez sponzorů a bez příjmu finančního sponzoru neobejde. Jupi! Není tomu tak, Clash nikdy nebyl postaven primárně na příjmech od partnerů, od firem. Clash byl vždycky
produkt pro lidi, má bavit hlavně diváky a naše fanoušky a stejně tak tomu bude i nadále. Nice. Takže ano, nějaká... Tak neměli by nám nic stranou z výplaty, ne? Kvůli tomu, že přišli kámo čtyři sponzory. Bude, jestli mi napíšou, vole, že dostanu mít, tak to seru. Když byl hodně nasrnej, když přišel, taky trénujem kámo 5 týdnů. Finanční ztráta tam samozřejmě nastane, ale tím pádem není jiného východiska, než že já s mými společníky z firmy budem tyto ztráty muset hradit ze svých kapes, ze svých zdrojů a jsme na to připraveni. Přemýšlím, jestli... Dražší pay-per-view, já si nemyslím, že bude dražší pay-per-view, kámo. Je to možný, ale nemyslím si, že to bude. Ještě něco důležitého bych měl říct, myslím si, že i z těch poznámek, které tady mám, tak asi padlo všechno. Já ještě jednou se teda musím všem omluvit. Třeba ještě si najít nějaký nový sponzory, víš co? A jde o to, že mají kámo ještě měsíc a týden, což je docela dlouhá doba. A poprosit o odpuštění za to, co se stalo, protože to nemělo nastat, nebylo to OK a situace nás mrzí. Je to poučení, velké poučení. Candy Life zůstává. Jak pro mě osobně, tak hlavně i pro celý Clash a všechny, co na Clashi pracují. Poučení do budoucna a zároveň taky příležitost, jak to dělat možná i lépe a s klidnější hlavou a rozumem, protože Clash určitě nekončí, pokračujeme dál, všechno jde podle plánu, jak jsme si vytyčili na nejbližší týdny a měsíce, takže se můžete těšit na další gala večery. Uvidíme se na nejbližším B4u a pak samozřejmě hlavně 7.9. na gala večeru. Tak vidíte, takže ještě jednou děkuji všem za pozornost, děkuji za sledování. Omlouvám se ještě jednou a vidíme se na dalších akcích Clashe. Mějte se hezky. Ahoj. Ahoj. Jde vidět, že ho to trápí docela, no. Jde vidět, kámo, že ho to zasáhlo.